Vítejte na letišti v Limě, Peru. Let měl být krátký, hodina a pět minut, ale měli jsme půl hodiny zpoždění, nikdo nevěděl proč, tak jsme tam stáli. Teď jsem dlouho čekal na zavazadla, na vyzvednutí, taky na letišti v Cusku mi ochránka zabavila repelent jeden, měl jsem dva, takže jeden mi zbyl. S tím, že je to nebezpečná tekutina, hořlává, může vybuchnout jedno s druhým, takže vzali v odbaveném zavazadle repelent, s čím jsem se nikdy nesetkal. Tak tím už mě nasrali. A teďkom se nedalo ani přesedat. Někteří lidi si chtěli, až se zavřeli dveře a bylo jasné, že už nikdo nový nasedat nebude, tak si chtěli přesednout. A to nebylo možné. Chtěli je zkásnout, že si musí připlatit. Takže Viva Air, jenom pokud bych byl už úplně bezradný, tak s nima letím znovu. Nelíbilo se mi to. Stálo to $60. No dobré, takže teďkom musím se dostat na tamhle tu ulici. To je hlavní ulice a 200 metrů dál by měla být zastávka nějakých minibusů a, s označením velké S a ty by měly letět, ty by měly jet přímo do centra. Takže mrkneme na to, jak to jde. Tak tamhle 100-200 metrů je Pacifik. Z letiště jsem jel minibusem takem S. Předtím jsem se zeptal takového mladého kluka, který pracoval na letišti. A on působil velmi inteligentně a říkám, že jedu do centra na placa Francisco de Bolognesi. A on říká, super, já tam jedu taky, jenom o zastávku dřív vystoupím. Tak perfektní. Nakonec jsem vystoupil úplně někde jinde, než jsem chtěl. Je to čtvrt Mila Flores u Pacifiku. A je to prakticky úplně někde jinde, ukážu to na mapě. Tady je letiště, tady jsem já. Jsem vystoupil už tady, už asi 10 minut jdu. A chtěl jsem sem do centra. No, ukázalo se, že existuje ještě ulice Francisco Bolognesi, což je tady, takže je mi to úplně na houby. Takže tak, no, takže se tam musím dopravit sám. Měl dobrý záměr, ale provedení teda nakonec kulhalo. To vypadá, že mě ta Viva Air vytočila ještě víc, než jsem si myslel původně, protože společnost letecká, která zakazuje lidem brát si do odbavených zavazadel, repelent, to je prostě proti lidskosti, to nedává smysl a jsem hrozně naštvaný, ještě že mi jeden zbyl, protože já teď budu hledat nějaký kvalitní repelent tady, to prostě se nedělá, to není normální tohle, to Viva Air nikdy už. Tak nakonec po 20 minutovém marši po pobřeží Pacifiku jsem dorazil na Avenida Brazil, která vede přímo od pobřeží Pacifiku do Plaza Francisco a tak dále, kterou potřebuju. Takže už to nikam neuhýbá, není možné se teďkom ztratit, takže za 20 minut vyknul na hostelu. Tak já jsem dorazil na hostel, šel jsem se najíst, nakoupit si. A teď už se nám stmívá, už je prakticky tma a já jsem na hostelu. Tohle je výhled na ulici. První dojmy z Limy. Jak kdybych přijel úplně do jiné země. Doteďka jsem byl v Bolívii i v Peru na horách, kde bylo tak 13-15 stupňů maximálně. V noci tak do 5 stupňů. Byli tam Indiáni. Všechno vypadalo jinak, hudba byla jiná, byla taková ta peruánská s pišťalama. Teď jsem přijel k oceánu, do tropů, jak kdybych byl úplně v jiné nové zemi. Jsou tady konečně zase černoši. Doprava je neskutečně nepříjemná. V zásadě všude v Peru, ale tady tím, že je to největší město v Peru, tak je daleko horší. Je tady vedro. Nejsou tady snad komáři, jsou zatím první dojmy.
pojďme mrknout na můj hostel. Tady mám pokoj, moje postel, nabím. Tady máme kuchyňku, krásnou, čistou. Pak nádherné záchody a umývárny. Cena $10 na den. Což je dost, dá se ušetřit, ale snad to tady bude dobré. No, ještě jsem zapomněl dodat k té hudbě. Tady, když jsem jel autobusem nebo minivanem, hrála hudba z rádia a vždycky to byla karibská hudba, karibské melodie. A nebyly to ty peruánské s tou píšťalou. Takže můj první dojem byl, že jsem přijel někde do Karibiku, do, já nevím, Venezuela, nebo prostě někde nějaká země, která je částečně u Karibského moře. To je jedna věc. A druhá věc, pokud srovnávám La Paz a to, co jsem zatím viděl z Limy, tak Lima je mnohem modernější město, kdežto La Paz je na tom hodně špatně. V takových vozidlech tady jezdí policie. Tak já už to bývá, Lima mě opět překvapila, jako mnoho dalších měst. A sice tím, že má krásné čtvrti, kde žijou lidi, kteří se určitě nemají špatně, jako je třeba tahle. Jsou tady upravené parky a hodně zeleně, ptáci, kytky a na ulicích to voní. A tohle to konkrétně je čtvrť Miraflores. Co je tady zajímavé je, že se tady nachází vykopávky staré, které se datují zhruba do 2. století před naším letopočtem. A zajímavé je právě to, že jsou přímo ve městě. Jakože hned u baráku. Tohle to je ono, tady začíná ten areál. Musím najít jenom vchod. Ale je to dost nevídané. Za mnou normální čtvrť. A tady obrovské předkolumbovské sídlo. Huacapulana. Divný název, ale lístek stál pouze 7,50. Tak máme to i s anglickým výkladem, ale co jsem si teď ptal, je to mega stavba. Není to město, ale je to chrám. A tyhle ty malé cihličky, které jsou po celém obvodu, tak tlouška toho obvodu je asi 1,5 až 3 metry těch cihliček. A uvnitř je to vlastně nasypaná nějaká zemina. Ale i tak je to obrovské. To je neskutečné. A další zdi jsou tady. Nepálené cihly. Co kdyby zapršelo, tak to nevím. Tak paní, která to vysvětluje, tak říká, že to nebylo postaveno 200 let před Kristem, ale 400 let po Kristu. A dál, že jsou tady miliony a miliony těch cihliček, co jsem říkal, myslím, že už já na začátku. A že to není pyramida. Že si říká, že je to pyramida, ale není to pyramida, protože to není zakončené na vrchu jako pyramida, nemá to tu špičku. Ale je to rovné. Tohle by mělo být nějaké obětní místo, kam lidi dávali, zastrkávali do těch malých dírek nějaké obětiny. Ptal jsem se, jak to, že to tady tomu neublíží déšť, a ona říká, že tady nikdy neprší v Limě, občas jenom v zimě, trošičku mží, že to jsou nepálené cihly. Prakticky z toho jde prach. Thank you.
míde této kultury měli prý kolem 150, maximálně 160 cm. A záchody. A dožívali se 30 až 45 let. Že moc dlouho nevydrželi. Čtvrť Miraflores. Moc pěkná čtvrť, ale co tady zarazí je například ostny. Tamhle na plotu. Všude přítomné kamery, jako třeba tady na vrchu. A co je snad nejhorší? Jsou dráty vysokého napětí. Peligro alto voltáž. Tady jsou tady taky skoro všude. Tamhle na baráku. Tamhle kamera. Dráty vysokého napětí. Další dům a další dráty. Na první pohled moc pěkná čtvrť. Ale z nějakého důvodu tady se obávají o svoji bezpečnost. To je úplně všude. Jsme asi 900 metrů od moře. Nebo od Tichého oceánu. Tak tam zajedem. Další. To je jak v Osvětimi. Tyhle ty ostny jsou obzvlášť hnusné. A tady vystřídá ostny dráty vysokého napětí. Dokonce tady jak kdyby to probíjelo. Nevím. Velmi slušná čtvrť. Samozřejmě Lonely Planet říká no go zone. Nebezpečná čtvrť, nechoďte tam. Ale vůbec to tak nevypadá. Upravená, krásná čtvrť, další kamera. A možná, že tady v noci někdo řádí. Nějací výlupci. Tak jdem k tomu moři, no. Čtvrť Miraflores a vyhlídka na Pacifik. Všude dole jsou surfaři. A samozřejmě, že tady na vrchu žádné zábrany, vůbec nic. Kdybych tady uklouzl, tak skončím až dole. Kolem docela pěkné věžáky.
Zas vůbec žádné zábradlí, to jsou blázni tady. To by u nás neprošlo asi. Ale jinak moc pěkné posezení. Pevnina, která vybíhá v dálce do oceánu, tady toto, je Callao. Odtud Ingrish podnikl svoji druhou, tentokrát už úspěšnou cestu přes Pacifik. Jsem v centru čtvrti Miraflores. A co se mi tady líbí, je tenhle ten ptáček. To vypadá jak kos, ale neskutečně řve bestie. No, takže máme půl hoďku do setmění. Se musíme dostat do centra. Tak po pravé straně je oval Miraflores. Takže takové centrum této čtvrti. Tady je ta doprava hrozná, je daleko horší než v Indii, je úplně nejhorší, co jsem kdy zažil. Auta vůbec nezastavujou, oni vždycky jenom zatroubí. Já nevím, jak to dělají, proč se nebojí, že do někoho narazí. No ale prostě takhle to tady je. Je to ostuda. Ta doprava je ostuda Limy. Ostuda celého Peru. To je nejhorší doprava, kterou jsem kdy zažil. Protože už se mi tady stala jedna nebezpečná situace, když taková stará paní do mě málem narazila. Nebo zastavila nejdřív, pustila mě a potom se rozjela. Sama byla překvapená, že se to rozjelo. A zastavila, no, metr ode mě, kousíček. Zapískali gumy, bylo to hrozné. Doprava, to je něco, na to musí určitě zapracovat. Nejhorší na světě. Tady, podobně. Tak sranda, dneska jsem přišel o půl deváté. Přišel jsem rovnou do svého pokoje, tam nebyly věci. A pak jsem šel přímo za majitelem, nebo tím, co to tady provozuje. Kde jsou moje věci. On říká, a co nezlobí. Přijela nějaká rodinka, potřebovala ubytovat v mojem pokoji, tak mi sebral všechny věci a nakonec mi ubytovala tady, budu tady mít celý pokoj. Za stejné peníze, nikdo nebude proudit, sice tady není okno, ale docela se to dá, takže férové jednání. Jednou už se mi to stalo, bylo to daleko horší, nechali mě na ulici a říkali, ať si najdu nový pokoj. Bez důvodu, prostě přijelo víc lidí, to znamená větší biznes. Ale tady tohle je docela slušné. Tak jo, takže tady dneska budu spát. Samostatný pokoj za $10. Na vrchu nikdo spát nebude. A zítra to bude přesně stejné. Jo. Plaza San Martín. Na tomhle náměstí si už zase připadáme jako v Evropě. Je to náměstí, které je na cestě k centru. Jsem zvědav, co bude v centru. Ale to ještě není úplně centrum. Samozřejmě těžce ozbrojení policisté. A dlouho už jsem je neviděl. Tak jsem to dopadl na hlavní náměstí v Limě. Napravo máme arcibiskupský palác, tam by mělo ležet tělo Franciska Pizarra. A za 4 minuty máme 12. A takže teď probíhá výměna stráží před úřadem vlády, který má tenhle ten palác. Se tam jdeme mrknout. Hezké náměstíčko. Píšou úřad vlády, ale chrání to jako Buckinghamský palác. Nesmíte se přiblížit ani k plotu. Tohle to je maximum, co můžete dělat. Všechny ostatní vojáci zastavují. A že nic moc nejde vidět přes ten pitomý plot. Se tam pochodují nějací vojáci a hraje hudba.
12 hodin, přišel jsem akorát čas. Krvavá náhoda. Vůbec jsem to nechtěl. A myslím, že je dobrý čas jít se podívat dovnitř. Do arcibiskupského paláce. Tady je pouze muzeum a tělo Francisca Pizarra leží až na konci, úplně poslední dveře. Když to stojí 10 solů, no, tak se jdem mrchnout, jestli to za to bude stát. Takže tady leží Francisco Pizarro, je? Okay. Nezaplatil jsem, proto mě vyhání. Nezaplatil jsem, protože jsou zase dvojí ceny, v žádném případě. Takže hrobku Francisca Pizarra neuvidím. Ok, jdem se podívat po městě. Vzhledem k častým zemětřesením se mnoho budov v koloniálním stylu v Limě nezachovalo. Jednou z výjimek je právě kostel svatého Františka, který je za mnou, který je postaven v barokním stylu a je příkladem raně koloniální architektury v Peru. Budova peruánského kongresu. Bohužel taky těžce opevněná. Blíž se není možné dostat. Ale to je maximum. Kongres Peru. A hned vedle ještě jedna zajímavost. A to sice budova inkvizice. Mám 4 vteřiny na přejítí ulice, takže musím rychle. Tady, který nešťastník se dostal, tak to neměl moc jednoduché. Vím, že dveře jsou zavřené. Inkvizice. Tak sídlo inkvizice je jedno z mála míst v Peru, které je zdarma. Bohužel od pondělí do pátku a dneska je sobota, takže z toho nic nebude, bohužel. Ještě malá oprava, to za mnou není sídlo vlády, tak jak mi to označuje moje mapa, ale sídlo prezidenta. Proto nejspíš ta výměna stráží a všechny ty ceremonie, které probíhají v poledne. Takže sídlo prezidenta. Na tomhle náměstí je nejstarší věcí tahle ta kašna, která je z roku 1650. A zas lidi se nemůžou přiblížit, protože jsou tady hodně tlusté řetězy. Jinak na to, že historické centrum Lim je zařazené do světového dědictví UNESCO, musím říct, že je tady hodně málo pěkných starých budov. Pár jich tady je, ale jsou přerušované právě novou zástavbou. Takže nikde jsem neviděl žádnou ucelenou historickou ulici. Ještě k dopravě v Peru. Už jsem mluvil o tom, že auta vás tady nikdy nepustí, pokud jdete po přechodu nebo pokud přecházíte ulici. Najíždí přímo na vás, nespomalí, pokud neuskočíte, tak máte smůlu, prostě vás nejspíš zajedou. Tohle je jeden nepříjemný rys. Druhá věc je, že neustále troubí. Ti lidi neustále troubí, pořád. Hlavně taxíky. Takže hlavně taxíky troubí. Taxi, když jede po ulici a není úplně zaplněný, tak neustále troubí, aby na sebe připoutal pozornost a aby získal další zákazníky, čili neustále troubení. A třetí věc je, že tady v Limě mají metro, ale nikdy jsem jim nejel, protože v zásadě úplně míjí centrum, míjí
čtvrť Miraflores a taky nezajíždí k letišti. Takže na co je takové metro, opravdu nevím. Nikdy jsem ho nepoužil, ani ho nepoužiju, protože jede úplně mimo centrum. Metro na nic. Tak mrkneme se na ceny základních potravin v obchodě. Malá Inka Kola, 2,40. Velká voda, 2,5 litru, 2,50. Jdem na víno. Víno, co jsem se díval, všechno, dovoz. Kterou si snad nevyrábí víno. Takže buď je to Argentina, Mendoza, nebo Chile, anebo Španělsko. Nejlevnější kolem 20, ale to bych si určitě nekoupil. Takže kolem normálně vína kolem 40-50 solů, což je hodně drahé. Naopak ceny rumů jsou tady velmi příznivé. Většinou z dovozu. Já jsem zkoušel tenhle venezuelský. Mají odevšud z Karibiku. Ale taky svůj, tohle je z Peru. Ten jsem zkoušel. Jinak ceny masa taky normální, daleko menší výběr než v Argentině samozřejmě. Ale za slušnou cenu, většinou vepřové, hovězí téměř žádné. 11 solů. Tady kousky vepřového. 8 solů. Co bych si tak koupil? Tohle je zase vepřové, za 10 solů. Ale tohle už vypadá jako hovězí. Za 11 solů. Skoro kilo. Tady 16 solů. Samozřejmě jogurty. Některé státy nemají jogurty vůbec. Tady je spousta jogurtů a obrovský výběr. V zásadě tenhle pitelný jogurt za 4 až 5 solů. Je toho litr. Menší za nějaké 2 soli. Takže super. Tady to si kupuju, ne. Tady tohle to za 2 soli. A je toho 340 gramů. No a nakonec ovoce. Kousek ananasu za 1 sol. Takový kousek. Je toho půl kila. Kousek papáji za 2 soli. Banány 2,5 solu. A mango za nějakých mango candy 1,5. Papaja za 4 kilo. Je určitě dobré ceny. Toho ovoce minimálně. My se trochu při cestě do čínské čtvrti zatoulal do pochybnější čtvrti. Neuvěřitelný smrad. Lidi fetovali, močili na ulici. No, podivné. Ještě jedna věc se mi ale rozležela v hlavě. Když jsem šel z centra, tak na semaforu mi dával jeden člověk 100 do ruky. 100 solů. Já říkám, jsem věděl 100%, že to není moje, protože jsem měl jenom 50. A tak jsem si to nevzal. Ale co to mohlo být? Vím, že to nebyly moje prachy. I kdyby na krásně to byly moje peníze, tak pokud je našel on, tak by mi to určitě nevrátil. Takže připadá mi to jako nějaký podvod, ale nepřišel jsem na to, jaký podvod to může být. A nevím, jestli se vám to někomu stalo, tak napište. Tak čínská čtvrť je zatím, o, policie, však. Ale mě přejel. Je zatím jedna velké tržiště. To kdybych věděl, tak tady ani nejdu. Hustota lidí mi něco připomíná. São Paulo.
sobota večer. Lima, čínská čtvrť. No tak přetrpěl jsem to. Ale v zásadě propletat se mezi tisíci lidmi není moje gusto. A do toho ještě ty auta. Že tohle to byla čínská čtvrť. Mimochodem, chtěl jsem si koupit mýdlo. Já jsem zašel do obchodu s mýdlem. Ale neměli ho. Respektive měli, ale nejmenší balení bylo 16 kusů, takže málo prodej asi neberou. Jedno mýdlo totiž mám problém koupit kdekoliv v Jižní Americe, protože většinou prodávají minimálně po 3, po 4 balení. Od Chinatownu jsem očekával výzdobu, takovou tu barvitou výzdobu, která vždycky v Chinatownech je, jako třeba v Kuala Lumpuru nebo kdekoliv jinde. Jsem tam neviděl a dokonce jsem neviděl ani Číňany. A vzhledem k tomu, že jsem si na zítřek na ráno koupil jízdenku do Truchilla za 71 solu a jedu hned zítra 8 ráno, tak prakticky tohle je konec mojí návštěvy v Limě. A co říct k Limě? Samotné město je průměrné. Mají určitě krásné náměstí, pár budov, ale dobré, vypínám. Čili abych to neřekl. V Limě jsou k vidění zajímavé památky, je to překvapivě moderní město. Jeden den tady klidně můžete strávit. Za jeden den všechno uvidíte. Co mě nejvíc překvapilo, byly ty pyramidy. Prakticky v centru města, nebo kousek od centra města. Svarba. A je tady perfektní klima, je tady skvělé jídlo, není tady draho. Tohle jsou všechno plusy. Z toho, co se mi moc nelíbilo, určitě byla ta doprava, co už jsem zmiňoval. Dál metro, které nejde přes centrum. A asi teďkom ta čínská čtvrť bez Číňanů. Teď už se můžu k mříži, můžu se jí i dotknout, nikdo mě nezastřelí. Nejsou tady dokonce ani vojáci. Takhle vypadá palác prezidenta. Generál San Martín, zakladatel Peru. Taková zajímavost. V té bance BCP za mnou si můžete vybírat jak peruánské soli, tak americké dolary. Já jsem to konečně zkusil, vybral jsem $60, jsem zvedav na ten kurz. Snad bude dobrý. Jinak máme 8 hodin večer a nákupní centrum je plné lidí pořád.